Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Oxygen Not Included a z naší starší série, neaktualizované série, kde se podíváme, jak to dopadne s obyvateli této sebevražedné kolonie, která se stále blíží mílovými kroky ke svému cílu, a to za sebevraždit se. Ach jo. No, oni sami by se asi nechtěli za sebe vraždit, ale když já jsem správce kolonie, tak si nic jiného jim nezbyde. No. Teď máme největší problém samozřejmě s elektřinou a největší problém je v tom, že oni nešlapou na tom novém šlapadle, co jsem koupil, takže devítka taky. Máme vůbec 4 lidi na šlapání. Power, kde je power? Tady. Darlon. Falk je vrchní šlapač. Už ho to asi nebaví, furt tak nasranej. 4 máme. 5 máme dokonce. 6 máme dokonce. Norte, ty ale šlapat nebudeš s jedničkou, to jako... Ty jsi šlapal, co? No on šlapal, proto máme tak málo elektřiny. Norte, co to je? Běž dělat podřadnou práci. Tady jasně, Darlon jde šlapat a... udělá jedno kolečko a hnedka usne, už je unavený chudínka. No. Vstaň, halo, budíček, vstáváme. Darlone. No proto. Darth Kirtap, on vypadá fakt jak šílený vědec. Tak je docela příznačný, že zkoumá. Ale proč sakra, jo, to by si chtěl na záchod, aha, tak to jo. Jsem si říkal, jako proč to nedoskoumá, on se mu chtělo. On musel čůrat. Dobře, tak to je vyzkoumáno. Cože máme novýho? Nemáme novýho. Za 2 minuty budeme mít novýho duplikanta. Chudáka. Já nebudu pojmenovávat mimochodem, to jsem myslím, že minule neřekl. Nebudu využívat ta nová jména, nebo ta jména, která jste si tam zadali. Protože mi přijde, že by to bylo trošku nefér. To využív... Zase, kdo to bere? Samuel, dobře, šikovnej chlapec. Jo. A akorát to tam furt je. Co byl nějaký deja vu, Samuel, znova? No počkej. A tohle jako bude brát kdo? Aha! Vyzkoumáno! Takže, hydrogen generátor. A postavíme ho... zde. To je velký, ty bláho. Kam to mám dát? Ono to jako nějak nasává ten, nebo jak to funguje? 100 gramů za sekundu. To si děláš srandu. Jo, potřebuje to plynový ty. Kolik tohle to produkuje hydrogenu? To je na vzduchu elektrolyzer, ne? Hydrogen. 112 gramů za sekundu. To si já samozřejmě budu potřebovat 2 aspoň, že? No tak jo, no co nám zbývá? Akorát nevím, jak to postavíme teda, evidentně. Evidentně to potřebuje prej ten. Jenže problém je, že to je zase další... Další... stroj. Na elektřinu. Mědi máme dost, s mědí není problém. Hoši, ale musíme to postavit. Budete stavět, nebo? Tohle z toho vykopejte, ať to nemusíte furt přelejzat. Ježiš, kdo je? Trachta! Trachta se nám začíná trošku bláznit. Trachto, neblázní. Šup, na masáž. Asi postavíme další masážní stolek, ale kde? Další chudák. Další chudák na holení tady. Voda je dost, to je dobrý. Masážní stůl, kam dáme masážní stůl? Do skladiště, k trubkám.
To je tak, když si sebou do mimozemské kolonie nevezmete architekta a designéra. To pak všechno stojí za prd. ale dáme to někam, tady budeme prodlužovat jídelnu asi. Dáme to sem, tady je skladiště, budou schovaný ve skladišti aspoň. Dáme to semhle. Jo, no to je skvělý, že to tam bouráš, kirtape, ale musíš tam místo toho taky něco postavit, ne? No tak jo, dobře, tak vezmeme novýho. Koho vezmeme? Máme tady Bertie, máme tady Mystic a máme tady Kaspra, který je teda, no, to je designer, ale to teďka fakt nepotřebujeme. Narkoleptika, no budíš, Athletic 7 a síla cooking máme, vezmeme tohle narkoleptik, je v pohodě. Dobře, máme tebe, sice nevím, kde budeš spát, když budeš zlobit, tak ti dáme s Northem, ten chrápe. Tady mě trošku vadí jedna věc, že já nevím, jo, tady je priorita takhle, dobře, tak to dáme na osmičky. Ne, že občas tam u těch budov, když je stavíte, tak je tam priorita jak jakoby pozdějšího fungování, to znamená, jak tam budou nosit věci, tak ty samotné stavby. Tady už nám voda docela klesla, no. Ty kontaminované vody samozřejmě nevzniká tolik, no. To je taková záležitost. Bude možná muset i prodloužit tohle. Vytvořit další. Máme 13 slice loafů, to stačí. Nech tady spokojeně papkaj s engine se Samuelem. Co bráchové asi. Akorát u toho nemůžou moc dejchat. Ti si teda... Jo, on každý má svůj stůl, ale tihle nemají, ty jsou podřadní členové kolonie. Ostatní je vyřadili. Počkej, ale tohle musíme vypnout, když už to máme doskoumaný, je to nežere elektřinu, protože nestíháme nabíjet baterky. Bude zase noc a my nemáme nabito, hlavně my to nemáme zase postaveno. Oni to nestihli postavit. Popci. Do prkínka, kdo je 70%? Šlíman, Trachtu jsme trošku odstresovali, Trachta tady spí s Larou. Teda jako vedle sebe, ne spolu. No, začíná nám docházet taky lehce voda, už bych měl začít přemýšlet, kam to dáme. No samozřejmě nevyply, takže to furt zbytečně čerpá elektřinu. Co kam to dáme? Kde vezmeme další vodu? To je to. Protože jediný zásoby, které já vidím, jsou tady. A to je docela blbé. A pak něco málo tady. A to je strašně daleko. To už se tam nedostaneme dál. Budeme muset udělat tady, no. Tak. Tohle teda evidentně funguje, ale emituje to 40 gramů oxidu uhličitého. Dobře. Tak, co já tady potřebuji? Já tady potřebuji gas pipes, jo, evidentně teda. Plumbing, ne liquid, kde je gas, tady gas pipe. Tak. No počkej, a jak to jako funguje, ale? Co? OK, tak já tam potřebuju tohle zase, ale. Evidentně. Že? Jsem teoreticky tohle měl postavit jako, tohle by bylo lepší mít postavený v nějaký, řekněme, uzavřený místnosti. Já to mám sice jako v místnosti, ale ta není uzavřená. Tam by bylo lepší zřejmě to mít jakože úplně v uzavřené místnosti, do které nikdo nebude líst, kde to bude
zavřený těmahle dveřma a budou zamknutý, aby tam nelezli. A aby se tam fakt vyloženě... No jo, ale to se tam... V té místnosti se stejně bude tvořit hydrogen. Protože to emituje ta krávovina. Tak jak zajistit, aby v té místnosti zůstal jenom oxygen. A tudíž ta pumpa čerpala jenom oxygen. A ne i hydrogen do všech ostatních místností. Tohle to... Kde to je? Tohle to můžeme pak vypnout třeba. Při nejhorším. To je spíš, já bych to viděl tohle to spíš jako takový záložní generátor. Jo, že budeme potřebovat... Asi tu pumpu postavíme. Hele, vyzkoušíme, uvidíme, to je přesně proč to hrajeme. Je ovšem zajímavý, že... Počkej, ono se mi to tady fakt neukázalo, že jo? Ne, neukázalo se mi to, jak... jak to zapojit, protože tady máte přímo ukázaný... Ježiš, kde to bylo ukázaný? No, to ještě taky není ukázaný. Že by to bylo u toho? Že by to neukazovalo, jak zapojit tu sprchu? What the fuck? Nic. Vyzkoušíme, uvidíme. Od toho to je. Jsem z toho nějaký zmatený. Že vždycky to ukazovalo, jak to zapojit. Ta sprcha se ukazovala, jak se zapojí. Teď to neukazuje. Tak já nevím. Tak já nevím. Cože? Lashing out. Oh, this... A, Šlíbane, ty jsi mi... Šlíbane, přestaň mi ničit baterky. Když se... Kdo tam se masíruje furt? Trachta? Trachto, pust ho, Šlíman je magor. Šlíman magoří. Jde Šlíman. Aj seš. Přestaň ničit... Šlímane. Přesuň se. Ne, on furt bude ničit tu baterku. Jestli to zničí, to je moje jedna z posledních baterek. Plnejch. No všichni se nabíjí, naštěstí máme teďka uhlí. On to zničil. Parcha... Jo, a samozřejmě se to zase staví z toho engineer... Fucking... Fuck... Fuck... A z granitu to stavte, ty vole, když už... To potřebujete stavit z ničeho. A elektřina tam není zavedená, cože? Jo, elektřina tam není zavedená. Tak, zavíte tam elektřinu. Evidentně nemají nic moc lepšího na práci. Když to staví hnedka. Tak. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat.
No, nějak to funguje. Tady je vzduchu habakuk, protože nám to čerpá vodu, protože tady ta voda už dochází a tahle voda podle mě nestihne zásobovat naši kolonii samo o sobě. Takže my budeme muset začít hledat. Co vy tady děláte? Oni nemají co dělat, tak tady uklízejí tyhle si ptákoviny. Já vám musím najít nějaké zaměstnání, evidentně, protože tady... Empty pipe. Bude možná chtít postavit víc tělen z těch. Ale dekonstruktem ledničku. A postavíme přímo vedle toho ještě jeden. Hydrogen, ubývá tady hydrogen nebo neubývá tady hydrogen? Zkusíme postavit ještě jeden teda. Ještě jednu tady postavíme. Tak uvidíme, jak tohle bude fungovat. No a my když teďka nemáme víceméně co dělat, tak budeme muset začít tady kopat. Postavte to z granitu třeba. A nebo ze sandstoneu, to nepotřebujeme stavět z granitu. Tak. Tady to vykopejte všechno. Jídlo nějaké máme, ale bude to chtít ještě další. Tohle úplně ty bláho, jak tohle funguje? Že to pumpuje, nepumpuje, pumpuje, nepumpuje, pumpuje, nepumpuje. Přitom toho hydrogenu tady je jako docela dost. Co tady máme ještě? Co je za zvuk strašnej? No. Máme tady nějaký. To je output, to já ale nechci output. Já jim tady budu muset postavit skladiště, ať oni nechodí furt. Postavíme to tady u tohohle hnedka. Pak postavíme další ty kytky.
On to úplně tak nějak jako nečerpá, jak jsem, jak bych čekal, že by to mělo a mohlo čerpat. No. Jsem myslel jako, že to bude pryč. Ten oxid uhličitý a on jakože asi ne, ale... On jako úplně se mu pryč nechce. Tak, tady jsme na suchu, už v podstatě. To znamená, že asi na chvilku zase, tady jsme taky na suchu hodně. To znamená, že tady asi zastavíme sprchu. Tak, počkej, kolik tady potřebujeme políček? Tady potřebujeme 7 políček, to máme na 2, 3. A nebo 7, to je moc, tady už to začíná být trošku blbé. Takže my tady zavřeme dvířka. Tak, hezky. Máme tam políčko. Tak. To bude možná chtít další sklad, asi evidentně, oni na tom dělají všichni, tak se to naplňuje dost rychle teda. A už je to plný. Neříkej, že já už jsem přišel o všechno uhlí. Ne, 18, dobrý, už jsem myslel, že tohle to ukazuje, kolik mám uhlí, ale ne. Fajn. Všechno, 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 kromě kontaminované. Tak, hoši, hoši, hoši. Kdo si skočí zaplavat do kontaminovaný? Zase to staví z tohohle. Tak, tak, tak. A... Tak, tak, tak. A potom tam potřebujeme liquid pipe. Takhle. A potřebujeme tam ještě water purifier. Zlatý amalgán, wow. Jo, že ono to tady vždycky ukazovalo, jo, ono to tady vždycky ukazovalo, ukazuje to vpravo, já se koukám sem, idiot. Počkej, ukazuje to i u tohohle. Ty vole, já jsem dneska fakt vymyškovaný tady. Jo, co to je? No, to je hezký, ale to, ne, počkej, to jsem nechtěl vlastně, já jsem chtěl tohle. Jo, ale tady ukazuje jenom, co je tohle, to. Power grid overlay, jo, to je power grid, ok. Aha, takže to neukazuje, jak to má být postavené, ok, dobře. Nic, se budu muset podívat někam, to se budu muset podívat asi zase někam na nějaké video, nebo na nějaký návod, nebo na něco, abych viděl, jak se to zachází. Kde to je refinement, water purifier, jo, my to máme docela dobře právě natočený, takže to budeme moc postavit takhle hezky, takhle. Muset ale zavíst samozřejmě elektřinu semhle. Takhle. Takhle. A trubky budeme muset zavíst. Sandstoneový. Ona evidentně to nemá jiný vliv než dekor. Samozřejmě později oni můžou přidat jakože trubka ze sandstoneu má nějakou životnost, trubka z granitu má nějakou životnost a takovýhle. To si myslím, že docela úplně taková logická věc, kterou by tam mohli přidat. A jak to my povedeme? My to povedeme... To pomalu si zaslouží jako úplně svoji vlastní nádrž, že jo? A na to se mi nechce dělat vlastní jako znova další nějakou nádrž na vodu a znova pak tam dělat pumpu a rozvody ke Ne, to uděláme normálně, povedeme to. Odkaď to leze?
Tohle leze ven. My tady budeme muset udělat most nějaký. To znamená, ale že my... budeme muset jít takhle. A my budeme muset tohle zbourat a přemostit to. Shit. Evidentně. Takže to napojím jenom, že to nebudu dělat zase třetí tady vývod. Tak jo, to povedeme to asi tady žebříkem. Otázka je, kde budu dělat ten most. Spíš to uděláme prvé ten most a pak uděláme... Můžeme to nahradit rovnou, aby jsme nemuseli bourat ty trubky, ale prostě to jenom čistě... To musím udělat tady vlastně ten most. Já ho ale tady udělat... Proč nemůžu udělat ten most tady? Možná protože je tam žebřík, aha. Protože já když ho udělám tady... Tak to budu muset napojit semhle. Protože já ho nemůžu udělat tady, abych to napojil na tuhle trubku. Můžu udělat... Tady mi to k ničemu. Když uděláme tady... Tak to nemůžu napojit na tenhle vývod, ale musím to napojit na tenhle vývod, takže to je v pohodě, tak to uděláme tady třeba. Povedeme to tady vrchem. Takhle. Šup, co? Se to zaseklo? Wow. Fakt, že to tam postaví teda. Hoši! Máme malý takový megalomanský projekt tady. Samozřejmě. Malý megalomanský projekt, který vyústí... Ještě to tam stavit nebudeme, uvidíme, jak se to tam postaví. Tak. Tohle je takový divný systém. Mně přijde jako, že by to mělo jít přímo... Přímo napojit, jakoby trubka přímo odsaď a do těch rozvodů, ale já to musím jako... Že by to jde do prostoru a z toho musím nasávat a pak to rozvádět. Počkej, a vidím jako, co tady v té trubce jde, nebo to? Vždy tady je šedý políčko, co to je? Šedý políčko. Hoši, ale sklízejte, tyjo. Protože já mám ke pocit, že toho jídla za stolik nemáme. Tři máme. To není mnoho. Co to je za značku? Já, že tam není plyn. Dobře, ale tady mi to ukazuje, že je všude hydrogen, tak proč jako tam není plyn? Jak dostanu ten hydrogen odsáď sem? Protože tady už to ukazuje, že je vákuum. Že to vyčerpalo veškerý ten... Ne, to se budu muset asi někde podívat na nějaký video. A výborně, tady máme ještě kontaminovaný vzdoušek. To je krásné, tady se bude hezky dýchat všem. No, projekt je připraven. Já bych potřeboval tuhle tu rybku dostat sem. Projekt je tak nějak jako připraven, tohle je mrtvý už, to můžeme asi vypnout, ať to nečerpá vodu zbytečně. Nebo nečerpá vodu, tam není co čerpat, že jo? Ale ať to nespotřebovává elektřinu. Tohle to bude za chvilku taky mrtvý.
Tak, mě tady postavili ten most a postavili to přes ty trubky, tak to bude zajímavý, teda deconstruct X-cam. Aha. Aha. Tak uvidíme, co zbouraj. Jsem připraven na nejhorší. Falku, opatrně, jo. A, ah, Falku, ty jsi šikovnej. Ty jsi šikovnej. Ono možná ten most bude braný jako by stavba a ne trubka. A proudí to teda? No neproudí, když já nemám zaplou sprchu, že jo. Tak. No, to by mělo fungovat. Ty bláho, jsme se dostali do 42. cyklu. Tak, tak, tohle nevím. Tohle nevím, co s tím. To nějak vyřešíme. Budu muset nějak vymyslet. Protože to mi přijde fakt divně. Já myslím, že to bude čerpat jako vzduch z celého okolí, z celé té místnosti. Ale ono to čerpá jako ze dvou políček kolem sebe. To je za blbost. Hele, ryba. Máme rybu tady. Snad na nás nebude útočit. Evidentně se jí u nás bude asi líbit. Generátor je idle. Proč je idle? Protože nemá uhlí. Uhlí máme furt dost, tak... Nevím. Možná nepotřebujeme. Těžko říct. Těžko říct si. A no, já myslím, že to bude pro dnešek vše. Dnes to takový, dneska to bylo takový, jakože... voda došla. Jo, akorát tohle se je unreachable. Nám minule fungoval ten náš fígl s tím žebříkem. Fungoval, ne, že ne? Myslím, že dělejte postav, to já to chci ještě vidět, než to skončíme. Šup. Tak. Někdo na to přelezte a postavte ty trubky. A vidíte to, funguje to. Takže oni to berou jako v podstatě obyčejný políčko. A, tak. Se nám nějak zasekla voda? Ještě jenom postaveno? Není, protože tady to nemáme, sakra lidičky. Dělejte trubky, musíme postavit. Honem, honem, honem. Tady už tam, ne, to není voda, to je vzduch. Tak jediná teďka taková jako dobře zásobená oblast vzduchem je tady tohlensto. A tady kolem tak nějak tý naší... A u toho jídla, tyjo, tam je hodně vzduchu. Tam je zatraceně dost vzduchu. Já bych fakt chtěl si zobrazit jenom, kde se nachází hydrogen. Carbon dioxide. Tady bylo přece v tom výzkumu něco, kde to je, advanced filtration, takže musíme vyzkoumat tohle, to budeme zkoumat. Máme elektřinu, takže všechno to enableneme, enable a jdeme zkoumat, už jdeme zkoumat. No a jo, ono to tam bylo vidět trošku. Tam je nějaký grafický bug. Víte co, uděláme to takhle, ono to sice možná tak asi nebude, ale uděláme to takhle a budeme ten oxid čerpat ze všeho. Kolik spotřebovává elektřiny tahle ta sranda? 240 W, děláš si ze mě srandu? Pitomý čerpadlo.
Druhá věc, kterou já budu potřebovat, jo, vidíte, to, co já bych ještě mohl udělat, je... Teda jestli tam dosáhnou. Uděláme tohle, to bude takový test. Hele, voda se čerpá. Voda teče, tohle si to můžete teda dekonstruktnout, tohle asi taky, to je k ničemu. Aha, máme nové zásoby vody. Přesně v momentě, kdy nám došly tyhle zásoby vody, tak to tady někdo vypněte. A tohle si to taky někdo vypněte, protože tohle se teďka k ničemu. Tady máme zásoby vody. A nový duplikant. A zásoby vody jsme objevili. Takže dalším projektem, jakmile vyčerpáme tohle, tak bude možná dostat se semhle. Tady je taky něco málo. Ale dostat se semhle. Pak můžeme použít naše staré trubky, naše staré potrubí. A využít to takhle. Dobrý, duplikant asi necháme na příště. Postavíme tady ještě další tyhle ty filtrační nebo tyhle ty pumpy plynový, já teda úplně nevím, jak to teda funguje s tím odčerpáváním, to si budu muset asi nějak vygooglit, nebo já nevím. Asi dělám něco špatně, jako obvykle, takže uvidíme a jo, zatím žijeme, což je překvapivé, ale je to tak. Možná bychom mohli se prokopat k tomu Algae zase. Abychom něco získali. Jak, ježiš, já jsem vůbec nekontroloval stres. Falk 68. Falku. Kdo se měl masírovat? Nikdo se nemasíruje. Cože, všichni? Falku, běž. Šlíman skončil na 5%. Až to jsme... toho jsme domasírovali k absolutnímu klidu. Ten dosáhl nirvány pomalu asi. Já nevím. No. Ještě jednou, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, co to tady je za plyn, manu. Nějaký vypadá, když by tam byl plyn. Hydrogen. Já vám děkuji, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.